Jeď! Dělej, nahraj! Pívy, zima, která změnila můj život. Je dirai bonsoir à tous mes amis. Et je m'en irai à l'infini. Mais je préfère toujours recommencer. Faut-il tellement aimer pleurer? J'ai couru la ville du sud au nord. Máš bolšový ruce. To si piš a obě levý. Ty laskavě sklapni, tlusťochů. Co si o sobě myslíš? Hej! Chceš pár facek? Už přestaňte. A nehádejte se, jede auto. Pryč s bránama. Dobrý? Jo. Jdeš se mnou? Tak tady budeš královat. Máš koupelnu jenom pro sebe. Ty jo, to je vzrušo. Až uvidíš pokoj. Budeš tu mít i hokejový tým, viď? Bude tu fajn. Tati, tohle mi fakt moc nepomáhá. Lepší bude, když toho necháš. Tohle nahoru do velkého pokoje. Nedáme to křeslo k tobě, Žano? Co?
dělej, pojď. Hej, vsadím se, že netrefíš branku. Ha? Hraješ, nehraješ? Zkus to, pal. Měl jsi prostě kliku. Střílej znova, ukaž se. Já jsem tak strašná, nebo ty tak dobrej? Ty tak strašná. Prima. Víš co? Já jsem brankářská jednička. Takže mlč a střílej. Přišel jsi sem v pravou chvíli. Jak to myslíš? Brzy hrajem kvalifikační zápas. Chcem na turnaj PV v Quebecu. Bravo. Hele, halo. Turnaj v Quebecu je největší na světě. Budou tam mužstva z celé planety. Mm-hmm. A s tebou v týmu bychom měli šanci. Neposloucháš, co říkám. Já v bráně, ty na středu. Dostali bychom se do finále. No jo, jenže já už hokej nehraju. Skončil jsem. Nebo jsi hluchá? Budu první brankářka na světě, co vyhraje turnaj PV. Hele, nedělám s tím tajnosti. Je to můj sen. Sny jsou prima. Drž se jich. Zabloudil jsi? Ujmu se tě. Nemusíš. Pojď se mnou. Dělej, nestůj tam. Ahoj, kluci. Ahoj. Tohle je Žano, náš nový hráč. Ahoj. Ahoj. Dá se s námi v sobotu trénink. To jsem neslíbil. Jo? A trenér by ho jako vzal? No a proč by ho nevzal? Uprostřed sezóny se to nedělá. Nevidím v tom problém, kapitáne. No a co hraješ? Nehraju nic, já jsem... Je to centr. To se nemůžu dočkat. Jo, a budeš koukat. Viď, Žano. Ne. Žano? Srandovní jméno, vypadá jako špadion. Ten smích vás brzo přejde. Hraje totiž jako bůh. Žano, šprt. Žano. Čau, Žano. Žilí, je ti jedno, co jsem ti řekl? Jo, já vím, tak promiň. Neposloucháš mě. Mám vlastní názor. Mám tě ráda. Já tebe víc. To víc nejde. Jde to. Hlídám si tě. To já tebe. Ty. Ne, aby se stulila. Před kamarády ani náznak mateřských citů. Neboj se. Ty. Jo, koukej. Ty krá. To je teda. Má pěkný betony, i to ostatní. Nádherné. Myslíš, že umí chytat? Ta je stavěná na bikiny a ne na tobe do bráně. Představ si, kdyby tak vyfotili Žilí. Ahoj, Žilí. Promiňte. Hledám tu šatnu Rysů. A nový sousede. Ty budeš Žano, ano? Jo. Žilí mi vyprávěla. Jsem její máma, Sylvie. Tak. Majku, náš trenér. Dobrý den, já jsem Žano Tridel. Ano. Žilí mě pozvala na trénink, tvrdí, že je to domluvený. Žilí? Ahoj, Žano.
Co je? Co se děje? Pane Boulangere, na toho kluka nikdo nemá. Žilí. Podívej, Žilí, takhle se to nedělá. Nepodepisujte s ním smlouvu, jde jen o trénink. Jde o trénink, to je fakt. Trenére, nebudete litovat. Počkejte, až ho uvidíte, padnete na znak. Máš sice dobrou vůli, Žilí, ale děsnou povahu. Odnauč se stavět lidi před hotovou věc, slibuješ? Vy jste trénoval kanadský juniorský tým? Jo. Co vy? Vy mlčíte? Co hraje váš syn? No... Centra. Střední útočník. No tak vidíš. Promiň. Svezli byste ho domů. Nezůstaneš na trénink? Ne, nemůžu, mám práci. Dobře, vezmu ho. Díky. Tak, kluci, fajn, fajn. Pardon, dámo. Poslední trénink před zápasem proti Shawinigaanu. Jedeme naplno. Rysové, go! Go! Nepřisedneš si, je tam sama. Máš sloka, žile? Nepřehání tam. Kluci, snažte se, no tak do toho makáme, bruslíme, bruslíme. Jedem, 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 jedem. Do toho. Můj kluk je dobrý, co? Co říkáš? Kde je ten oběd? Výborný teda je, jo, má i vynikající čas. Co tu sedíš? Všichni tě čekaj. Jo, jo. Dělej pohni. Neuděláš mi před všema ostudu. Žano, hraj jako u nás před domem. Jeď! Je skvělej! Koukej, nehraje špatně. Další! Vidíš to? Pomoc, mami, bojím se, mám strach. Hej, ty! Co to znamená? Co děláte? No jen vtipkuje, je zábava. Už čilí do brány. Od teď už ani jediná branka, jasný? Nech si ty řeči. Nezní strach, je horší než její matka. Eriku, ta hokej za nic neprovedla! Jeď! Co je to zač? Primadona. Žilí měla docela čich?
Jo. Říkala jsem, že vás strčí do kapsy. Vidí, Joe. Nemá tu co dělat. Sledujte mě. Koukej vstávat. Dělej, vyskoč. Přestaňte, kluci. Chudák. Co je s tebou, Joe? Co jako? Spadnul jsi, ležel jsi na ledě, měli s tebe srandu. Spad jsem blbě. Zranil ses? To ne. Proč jsi zůstal ležet jako chcípák? Jak rozpláclá žába? Jako buzerant, slečinka? Něco ti povím. Když můj syn vypadá jako buzík, vypadám jako buzík taky, rozumíš tomu? Jo. Jo? Ten novej je lepší než ty. Budeš muset pohnout zadnicí a já tě do ní nakopnu. Jasně, tati. Musím tě motivovat. Uzavřem dohodu. 10 babek za branku. Čím víc nastřílíš, tím víc dostaneš. Je to jen mezi námi. Takže když dám 3 góly, tak ty mi dáš 3 5. Ne 3 5. Za 3 dostaneš 50. Malej bonus. Plácneme si? Plácnem. Mám mě o tom ani slovo. Ty jsi mi to nandal. Nechytila jsem nic z tvých ďábelských střel. Ty hraješ od malička? Jo. Táta je na tebe asi pyšnej. Určitě. Díky, že jsi hrál. Mohl jsem nehrát. Kde pak? To teda ne. Díky, že jste ho přivezli. Jo, díky. V pohodě. Těšilo mě. Bruslí, jako by se snad už narodil s bruslema na nohu. Je to fakt. Začal jako maličký. Všechno ho naučila žena. Vloni jsme o ní přišli, umřela. Tady začínáme novej život. Mamka umřela? Ty se tu dojímej. Já si jdu udělat sendvič. Žano. Nezlobte se, těžce to nese. Ještě jednou moc díky. Není zač za nic. Díky. Nemám k tomu co říct. Stalo se. To je celý. Nic víc k tomu ne. Hej, poslouchejte mě. Tak bacha. Mám seznam všech hokejistů, co hráli na turnaji Pívy. Hele, Gretzky, Lemieux, Raymond Burke, Martensen Louis, Camilleri. Hele, přečteš jména všech z Národní ligy? Nejlepší ze všech je Guy Lafleur. Jasně, jak? Lafleur přece. Gonzalo Cavalier, Mark Denny. A ten z televize? Podle táty má vlasy z plastu. Tvůj nemá žádný. To je teda fakt. No a co? Kdo vyhrál loňský ročník? No Rusové. Vyhrávají 3. rok. Nejlepší střelec je Jurij Karpov. Jurij Kaprov. I se třesu. Co to je? Pan Kapro. Ochutnám. Ty jsi ale čudný. Co? Už to nejíš? Dej si. Mňam. Fuj. Co je? Doháním to za vás, vy anorektici. Je to fakt dobrý. Vyluxuješ celý talíř? Halo? Ty právě obědváš? Jo. Prima. Pořádně se najez. Řekl jsem mámě, aby ti uvazila kopec špaget. Na energii proti Shawiniganu. Já vím. A nezapomeň na dohodu. Jestli chceš prachy, koukej zabrat. Jo, jasně. A pamatuj si, hokej je týmový sport. Rysové, to je tvůj tým. Ty jsi kapitán, ty je vedeš. Ale musíš se prosadit. A když se neprosadíš, tak se prosadí někdo jiný.
Chápeš? A to by nebylo dobrý ani pro tým, Joey. Je to tvůj tým. Chápeš, co říkám? Jo, jo, chápu, tati. Tak bez vás, jíst. To je video s Crosbym? Jo. Proč ty na to koukáš? Když poznám finty útočníků, budu mít proti ním šanci. To je mazaný. Já si taky pořídím video s brankářima. Kluci, je tu zápas. Tak. Je to první kvalifikace na turnaj PV v Quebecu. Probíráme to dobu. Víme, co dělat. Už jde do tuhýho, my vyhrajem! Do toho, kluci! Rysové! Go! Rysové! Go! Rysové! Go! Do toho! Do toho, kluci! Probuď se, přihrá lidi, jak spící pana. Dobrý, čau. Válí dobře. Bravo. Jo! Dobrý! Jo! Oh. Dobrý! Jo! Jsi hvězda! Prober se, protože já stihnu chytit jen 30 puků za třetinu. Další šance na Quebec nebude, když prohrajem je konec. Potřebujem tě. Kluci, jdeme do toho. Teď pozor. A Joey, Alexi, Louis, nalet do toho. Jdeme na ně. Joe!
skvělá. Na lepší pozici, tak co by dělal? Nepřihrál. O čem to mluvíš? Jano, Jim, Gonzalo. Týmová hra, spolupráce. Hlejte, měníme formace. Proč, trenére? Jano nastoupí s Lujem a Gonzálem. A Joey půjde s Alexem a Jimem. Do toho! Poslední třetina musíme vyhrát. Nezdávat se! Ano, jdeme, kluci! Držte se! Co je? Změnil formaci. Alex a Joey hrajou se Špekounem. Není Špekoun. Je to střevo. Dělá, co jde. A je nemožnej. Fakt povedenej útok. Přidaj! Ukaž trenérovi, co umíš. Přece nebudeš na chvostě. Stopnu ti kapesný. Cože? Kapesný, to jsme si nedohodli. Brusli, říkám ti, brusli. Jestli chceš peníze, víš, co máš dělat. A jeď! Nikdo na něj nemá. To je jasný. Je to příští Crosby. Mně teda imponuje. Mně se líbí. Joey, Jano a Žilí spolu chodí? A ty snad chodíš s ní? Ty jsi fakt pitovej, blbe. Ty, Žano, co děláš na Vánoce? No, já nevím. Neslavíš Vánoce? Ale jo, slavím. Mohli byste s tátou přijít k nám? Jsme s mámou sami, dáme si večeři. Bylo by to prima. Proberu to. Bezva, řeknu, že jsme domluvení. Tak na to! Hrajem! Pojďte, rozjedem to! Já jsem kapitán. Jeď!
sledujte mě. Co je? Něco se ti nezdá? Proč sakra nechytáš? Chytám! Hej! Berejte se! Jdej se, John! Ženo? Jsi celý, miláčku. Závidíš, protože je lepší než ty? Slyšeli jste to. Tvrdí, že mi leží v žaludku, Žano, šprťoun. Dobrej vtip. Šprťouny. Máme snad ronit slzy, že ti umřela máma? No tak, kluci, snad táhnem za jeden pro vás, ne? Nechte se! Nechte se! Nechte se! Ty vážně bůl, Joey, bůlete! No, myslím, že já se půjdu najíst. Měj se a sklidni se. To se vám nepovedlo, pánové. Co s vámi, poraďte. Já? Chcete, abych vás oba vyhodil? Láká mě zbavit se nejlepších hráčů před kvalifikačním zápasem? Neřekl bych. Ale neexistuje, abyste se mi tu prali. Řekl jsem to jasně, ať už na ledě nebo mimo něj. Rvačky tu nestrpím. Žano, tebe moc neznám. Vím jenom, že jsi to neměl lehký a vím, že není ani snadný nastoupit v novým družstvu a prosadit se v něm. Ale jestli si myslíš, že je možný rovnat problémy pěstma, tak to si tady špatně! Za to tebe, Joey, znám dobře. A je mi za tebe hanba. Majku, hoď zpátečku. Luku, hučím do tvýho syna. A snažím se mu vštípit nějakou disciplínu. Myslím, že až vyjdete ven, taky mu povíš svoje. Jsi kapitán týmu, Joey. Kapitán. Má váhu. Právě on má podržet ostatní, jít jim příkladem a ne opačně. Ty nemáš vůbec soutěžit s dalšíma hráčema. Máš jim pomoct, bejt k ruce. Rozumíš? Jo, trenére. Určitě? Netváříš se tak. Ale jo, jo, chápu, trenére. Jo. Tak už plavte, ať vás nevidím. Nemůžu ti pomoct, když mi nic neřekneš. Mně se zdá, že tě nic nezajímá. Žano! Žano, mluvím s tebou! A co ti jako jde? Hodláš mi kázat? Radit, co bys dělal na mém místě? Byl bys radši, kdybych bolel jako ty? Nedovoluj si. To bys chtěl? Chtěl bys, abych brečel, nechal do sebe mlátit? Tohle bys si chtěl? To už stačí. Běž si radši do pokoje! Vždyť jsi mi ani neodpověděl. Jsi naštvaný? Proč bych měl? To není fér. Ty máš víc puků. Sklapni, Gonzo.
tohle je blbý. Fakt chceš, aby mě rozstříleli? Takhle si budeš postupně zvykat, vždyť chytáš mizerně. Jsme ve svobodné zemi. Hokej není svobodná zem, hokej je boj. Jo! Na značkách? Jo? Nemám strach, nemám. Tak a palpe! Přihrávka Buleta? Zachytili Alex Poirier! Nešťastný pád, dámy a pánové! Ještě tě bolí ta pacinka? Nezapomněl jsem na tvou ránu. Viděl jsem jeho výraz? Jo! Kam jdeš? Podívám se. To nemusíš. Já vím. Ne, to nic. Jen mi pořád nějak vadí haly. Aha. Ale jinak fajn. Tak půjdem. Dneska snad nehodí Joe placáka. Hrajem zápas. Vyhrajou, pokud Mike dělal svou práci. Už se stalo, že neodved práci, jak má. Kluci, poslouchejte. Tak. Jestli... chcete na turnaj, šance je. Ale moc na to nemyslete. Soustřeďte se na to, co je. Vydolujte maximum a ono to půjde. Máte na to. Rysové, go! Go, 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 go! Seď, ještě ho necháme na ledě. Vydrž chvilku. Yeah.
7 gólů za 2 zápasy a tenhle neskončil. To je paráda. Vždyť vůbec nestřídal. Jestli vydržíme, tak vyhrajeme. Dobrý. To zvládneme. Jasně. Žano, jsi to fakt dával. To jsi boží, Žano. Byl jsi úplně bezkonkurenční. Výborně. Jsi fakt dobrý, Žano. Jo, ty jsi skvělej. Jasně, nemáš konkurenci. Tyjo, ty fakt válíš. Bylo by celkem příjemný strávit týden v Quebecu, co? Doufám, že vyhrajou. Mají vítr v plachtách, proč by ne? Oh, Quebec. Hotel Frontenac. Restaurace, promenády. Tipkuju. Holiku, naše devítka má zraněný kotník. Slyšíš mě? Co? Nebolí tě hlava? Ne. Ne? Sundáme ti hlavu. Tak. Není ti zle od žaludku? Žili, tak jak je? Nic mi není, mami. Neboj. Stejně musíme do nemocnice. Jen běž to, jen dojdu jí pro věci. Dobře, pojď. Na co to je? No, konce si neškrtne. Cože? Není konec světa. Nerad mi, co mám dělat. Co pak je možný všechny hned mlátit? Co ti to přelítlo přes nos? Nerozumíš tomu. Dobře, nerozumím tomu. Ale vím, že takhle tě máma hrát neučila. Jak víš, co mě máma učila a co ne? Nebyl jsi tam. Co ti na tohle mám říct? Vím, že jsem tam nebyl. Jasně. Vím to. Ale teď jsem tady. Rozumíš? Thank you.
hraje s Alexem a s Gonzálem. Soustřeďte se, Žilí to dá. Držíme se teď toho, že chcem vyhrát match. Jasný? Eriku, můžeš? Jo. Do toho, Eriku. Běž. Do toho. Nevzdávat se, hrajem dál. Žile, co tohle je? Na co? To se ptáš? Jo! Tak, kluci, chybí nám jediná branka. Jediná a jedeme do Quebecu. Tak se předveďte. Jedna branka a máte to v kapse. Joey, tvůj útok začne. Eriku, no? Do toho, kluci, go, go, go! Polož se do toho, Joey! Dělej, Alexi, jeď! Hej, co děláš? Paráda! Hned, hned! Jo! Jo! Gol! No co? Jo! Gol! Jo! Jo! Co blbneš, Bulete? Co ten tvůj kluk dělá? Vyhráli jsme! Jedeme na turnaj! Někdo musel dát ten gol. Jo, ty se žajzl! Ukradl jsi mi puk! Vyfouk mýmu klukovi puk! Co? Jedeme na turnaj! Vyhráli jsme! Co si myslíš? Tvůj kluk gol nedal! Za 10 zápasů nic! Sakra, budeš držet, co máš! Vždyť jsme jeden tým! Co si myslíš? Tvůj kluk hraje pod psa. Hele. To je povedená partička. A tahle pojede do Quebecu? Měleď, omlouvám se za brankářku. Nechtěl jsem jí zranit. Jdi se vyspat. Sám se jdi vyspat. Vždyť to nebylo schválně. No ne, a mě jako taky ne. Netrefil ses mi na schvál do kotníku? Na to se zeptej svýho kapitána. Co to meleš? To Bule mi řekl, že tě bolí kotník. Cože? Že máš zranění. On to řekl. Ale máš pravdu, neměli jsme tě tak masit. Všechno dobrý? Jo, jo. Jo, jo. Nezlobíš se? Zdravím. Chceš mi něco říct? Za léta kariéry jsem zažil věci, ale takovouhle poprvé. Já vím. Proč jsi to udělal? Odpověz. Vždyť jsem furt na lavičce. Promluvil jsem s Boldikem. Počkat. Co jsi udělal? Žano vám to neřekl? Že jsem s ním mluvil? Ne, ne, Žano mlčel. A co jsi řekl Boldikovi?
Tak mluv! Řekl jsem Poldikovi, že si Žano zranil kotník. Cože? Já zkrátka musel. Táta mi nedá žádný kapesník, když nestřílím góly. Peníze. $10 za gól. Myslíš si, že tak nasázím víc gólů? To se mi zdá. Co tu sedíš, Joe? Á, Bulete. Moc dobře. Ahoj, Majku. Dáme řeč. Sebrat puk spoluhráči to nebylo dobrý. Já ti řeknu, co není. Práce jako primitiv, to není dobrý. Ale horší je platit klukovi za góly, ty jsi vážně pitomec. Nemůžeš mi nadávat. A ty myslíš, že se tě leknu? Nezhoršuj to ještě a poslouchej. Nechci tě vidět. Ani na hřišti, ani někde u týmu. Rozuměl jsi? Zabráníš mi chodit za klukem? No jo. To ne. Zkus si to jedinkrát. Jestli tě zmerčím, tak to odnese tvůj syn. Vypadni. Za to, co zproved, bych tě měl odvolat z funkce kapitána. Trenére! Slib, že se to už nebude opakovat. Jo, trenére. Přísahám. Přísahy si nech. Mně stačí tvoje slovo. Ale opravdový. Dávám slovo. Když dáš slovo a nedržíš ho, znamená to to, že na tebe není spoleh. Víš, kdo drží daný slovo? Člověk důvěryhodnej. Dá se ti věřit, Joe? Jo. Věřím ti. Holčičko, to jsem já. Řekneš mi svoje jméno? Víš, jak se jmenuju, mami. A, Žilí, máš otřes mozku. Ptám se, abych se ujistila. Tohle zranění, prosím, nepodceňuj. Řekni mi jméno. Teď, co vyslovila, mami, jsem Žilí, bydlíme v Rýbelval, jsou 3 hodiny ráno a ty mě budíš. Díky, broučku. Přijdu za hodinu. Ahoj, Žano. Dobrý den. No, můžu za Žilí? No jo. Díky. Není to vážný. Zrentgenovali mě hlavu, je to jen otřes mozku. No jo, jenom otřes mozku. Hele, otřes mozku je otřes mozku. I malej je nebezpečný. Koukni na Crosbyho a je spousta příkladů. Nehraj si, fakt bys mohla mít velký následky. Ty je máš podle mě velký. Co ty o tom víš, si doktor? Mrkni na net. I namakaný hráči prostě nesmí hrát. To k hokeji patří. Dobře, ale v Quebecu budu chytat. Ty jsi jak posedla. Víš, jak se má Žilí? Je doma a tak má náladu, že by vraždila. A na turnaji bude hrát? Nevím. Jo, rozjel jsem se, jenomže on vstřelil gól. Snažil jsem se, ale... Máš chvíli?
Nemáme si co říct. Chci se ti omluvit. Neměl jsem ti brát puk. Tak jo. Nekecám, omlouvám se. Myslím to vážně, promiň. Choval jsem se blbě. Jo. Jasně, kluci. Dobrý. Vzalo nás to. Jo, nás to taky. Už jsem si myslel, že se nikdy nedohodl. To ale... A mě se neomluvíš? A to jako za co? Za Boldika. Vykecal jsi mu, že mám zraněný kotník. Dal jsi informaci protivníkovi. Řekl jsi mu, kde má tým slabinu. Je to pravda? To jsi neudělal. Teď by ses měl rozhodnout, na jaký straně seš. Ty jsi vážně chudák. Co? Fakt hajzl. Tati, byl bych rád, kdyby jsi jel se mnou. Sypiš, že si to nedám ujít. Jo! Díky, tati, jsou nádherný. Pěkný. Super. To jsem rád. Děkuju ti. A teď rozbalujeme my. Tady máš zlato. Rozbal to. Díky. Ale Žilí. Já jdu za ní. Měla bys jet s námi, i kdybys nemohla hrát. Nepojedu tam pro zábavu. Mám vám dělat maskota? Ani náhodou. Za 2 týdny mi udělají další snímek. Jestli jsem zdravá, jela bych, jinak ne. A když to nepůjde, tak to nepůjde. To je jednoduchý. Chováš se jak slon v porcelánu. Hele, Jilly, v loni mi umřela máma. Možná proto se tak chovám. Nedovolí mi jí hrát ani na plácku. Zlobí se. No jo. Tak jsem potkal matku, co si neví rady. Uklidnil jsem se. Není to k smíchu. Jo. Prohrál jsem 1 kolo. Haló? Ale dobrý den, pane Prevale. Ne, ale poslal jsem vám svůj návrh. Víte, mám něco v Quebecu, nemůžu. Ale to je nějakých 20 000 slov. Ano, chápu. Dobře. Platí. Díky. I vám hezký víkend. Nemůžu jet. Nevadí, tati. Netrap se tím.
Já bych se na to vykašlal! Došlo na rozbíjení věcí? Ne, Žano. Ne, necháme toho. Nebudeme rozbíjet talíře. Nerozčiluj se, jo? Jen klid. Jsi zklamanej, protože ještě něco čekáš. Já nečekám už vůbec nic. To znamená? To je dárek tady pro Joeyho. Dárek? Jo. Že o něm nic nevím. Že to není tvá věc. Je to naše tajemství. Hele, neřekl jsem ti nic, vrčela bys. Myslel jsem, že bys remcela, taky remcela. Tři soustředění za léto? Každý je jiný, hele. Jeden týden je v Lavalu, pak dva týdny soustředění v Beauportu a měsíc škola hokeje do Nasheryho v Torontu. Kluk se naučí anglicky. Hezkej dárek, ne? A nepřeháníš to. Říkal jsem, schovej to. Vždy to bylo schovaný. Jo, ale mizerně. Nic. Jdem dál. Tak a teď. Jeď. Toč, natoč i tělo, nejen ruku. Trefuj se víš a víš. Jeď. A víc, pořádně. A jeď, nepřestávej, rychle. Bílej. Bledej jako upír. Mohl bys hrát ve stmívání. Vypadáš jako sněholák. Lední medvěd. Ne, už vím. Vypadáš jako bílej jogurt, víš? Pěkně hnusnej. Hele, přestaň. Mám tři karty a těch se zbavím. Tři? Tři, jo, přesně. Vezmete mě do party? Černýho Petra máme. Jo, zbyl na mě. Kluci, poslouchejte mě! Ho! Po dnešním mači se hned rozejdete do rodin, který vás během turnaje ubytujou. Eriku, Žisténe, vy budete u Bedardových. Alex a Jimmy u Pakénových. Joey, ty bydlíš se Žanoem. Budete u Rošlovových, ty jsou moc milí. A dál, a ty, Louis, ty budeš s Gonzálem. Ne, se ho nezbavím. Sklapni, Gonzo. Dans le temps du carnaval, dans le
dans le carnaval. Pour un plaisir sans égal, pour un plaisir sans égal. Rendez-vous dans le Colisée. Jak je? Pane Pívý, rád vás vidím, moc rád vás vidím. Pan Pívý? No jo, bez něj by turnaj nebyl, je jeho duše. Hej, kluci, trenére! Jo, pojďte. Jan Belivo! Jan Belivo! Jan Belivo! Ale kluci, sledujte. 10krát vyhrál jste New pohár. 1125 bodů. 507 gól. 712 přihrávek. A to jen v jedné sezóně. Jo. Hej, pojďte. Pojďte se podívat. Ty jo, pojďte. A jo, tady jsou trofeje. Ta je obrovská. To ti povím. Představ si tu vyhrát. Byly by na ní naše jména. Jednou oni třeba budeme bojovat. Dobrý den, Majku. Jak se daří? To mě těší, že vás vidím. Viktore, nápodobně. Pokud si vzpomínám, naposled jsme se viděli v roce 93. Mistrovství světa 1993. Je to tak. Mm-hmm. Dívej, ten prcek je jako smrtka, mohl by hrát ve stmívání. Přijeli jsme sem obhájit loňský mistrovský titul. Takže možná, že spolu znovu poměříme síly. To doufám. Tohle je můj syn, Juri. Za loňskou sezónu vstřelil 81 branek. Těší mě, Juri. Dobrý den, Majku. Těšilo mě, Majku. Jo, i mě. To je z říše pohádek, že Kebečani mají charakter. To by bylo. Ty hrajou na turnaji? Jo, třem už rostou fousy. Všim jsem si. Kdo to byl? To byl Viktor Karpov. Dal nám kdysi gól ve finále, když jsem koučoval tým Švédska. Byl jsem s ním na mistrovství. Tenkrát byl mladý, dravej hráč. Až se tají dech. Ale jestli chcete hrát tady v hale se spoustou fandů na ochozech, musíte se dostat aspoň do semifinále. Bez Žlín na to zapomeňte. Hele. Žilí, vypni to. Namáháš si oči, to není moc dobrý. A na co jako? Vypni to. Díky, paní Rošlová, chutnalo mi. I mně, díky. Musíte se přece najíst pořádně. Máte výdej energie. Ano. Rozloučím se. Dobrou noc. Dobrou. Běžte brzy spát. Hm? Dobrou. Jo. Hele, já vím, byl jsem hnusný. Neměl jsem o tobě říkat Boldikovi. Na to kašlu. Vadí mi ty keci o mý mámě. A teď už mě nech na pokoji. Jasný? Ahoj. Sundejte si dresy. Co? Tak bude to. Stefane? Pánové? Nechali jsme vám ušít nový. Tak jo. Máme na nich jména. Rozebrat. Prima, prima, není kam spěchat. Posaďte se. Kluci, kluci. Hej. Dostali jste se až sem. Měli jste kliku. Vždyť si vzpomeňte například na tu ostudu v Lavalu. Výhru jsme si nezasloužili. Ale co teď? Ha? Teď máte šanci dokázat, že si to zasloužíte. Že jste tu právem. Jo!
A vydejte ze sebe maximum. Jo! Zničte je, zašlapte je, ponište. Jo! Ne! Já po vás chci čistý hokej. Disciplínu. Rozumíme si? Za tým. A v týmu, jasný? Jo! Dobře, výborně. Tady jsou ty nejlepší hráči. Dobrý hokej. Výborný hokej. Solidní, taktická, rychlá hra. Tak dostanete i příležitost si ověřit, jaký jste. Zkusit být nejlepší. I kdyby to trvalo jedinou třetinu, tak na ní nezapomenete do konce života. Když prohrát, tak zkrácí. A když vyhrajete, nespichněte. Snažte se být vždycky jen nejlepší. Hlavně se ale bavte. Užívejte si, protože tady jste právě teď, tady se hraje. Budete bojovat za tým, kluci? Go! Rysové! Go! Rysové! Go! Rysové! Go! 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 Dresy. Lidé se dají splíst. Určitě to je na schvál. Jsou fakt výborní. To jsou jatka. Na skóre nekoukejte. Tady není u dětí hokej populární. Ale i tak, 18-0. Jo. 19-0. To nejsou junioři, to jsou gorily. Kanonáda, na něj vůbec nemáš. Ten váží snad 90 kilo. Jo, jak je možný, že nevystřelím proce jako on? 90 kilo svalů a sádla je rozdíl.
pojďte. Raz, dva, pál! Jo! Pozor! Hele, stačí koule! Pozor! Co je s tebou? Hele, mám ti to ukázat? Na ně! Baví vás na tréninku nájezdy, tak se předveďte. Dovolíte? Jo, prosím. Vyzračte. Ty začneš, Joe, jo? Jdem! Tak do toho. Jestli to žanou dá, jsme ve finále. Yeah!
Co to máš? Ale nic. Ukaž, co máš. To je kdo? Můj otec. Táta hrál hokej? Jo, hrál léta. Dokonce měl smlouvu s přípravkou Flyers. Ale pak neuspěl. A proč? Nevím. Asi nebyl dobrý. Můj děda hrál za Toronto. Co? Kanadskou ligu? Jo, přesně tak. Tvoj děda? Z máminy strany. Dívej na to. Tohle byl gól. Ano, halo? Pan doktor Normando? Ano, tady Žilí. Ano. Okamžik. Mami? Ano, prosím. Ano, děkuji. Poslouchám. Rozumím. Ještě 2 týdny. Vysvětlí mi to. Naschledanou. Ahoj, sláva, víš, že spěchám. Co se děje? Co je, kam spěcháš? Do Quebecu na turnaj. Cože? Ne, nejedeš. Asi jsi nerozuměla. Neřekl jsem, můžu jet, řekl jsem, jedu tam. Až budu chtít dovolení, tak o něj požádám. A ty zůstaň kvůli zákazníku. Mně se zdá, že ty nerozumíš mě. Nikam nepojedeš. Cože? Řekla jsem, že do Quebecu jedu já, ty zůstaneš tady. Pardon? Napni uši, nebudu to opakovat. Buď mi dáš auto, abych mohla do Quebecu, nebo se rozvedu. Řekla jsem to jasně? Ty máš chuť se rozvádět? Ne, to teda nemám. Ale jestli odjedeš, udělám to. No to je. Tak mi dej klíčky. Ahoj! Mami! Mami, mami! Volali. Jsem zdravá jako rybička, smím hrát. Počkej, kdo volal? Volal doktor Normando. Nechtěl mluvit se mnou? Nevěříš mi? Ne, o to přece nejde. Doktor fakt volal. Prosím, přesvědč se. Není to dobrá zpráva? Proč se neraduješ? Paráda. Vidím, že mi věříš. Štveš mě. Běž si zbalit výstroj a razíme. Rozkaz, šéfe! Jsem tu s Patrikem Domem, generálním ředitelem mezinárodního hokejového turnaje PV. Které z mužstev má podle vás naději na výhru? Za prvé Moskva. Hráči bruslí skvěle a hru mají v malíčku. A nebo taky rysové Mont-Saint-Hilaire. Mají výjimečného hráče a tím je Jeanot Riddell. Pokládám ho za nejlepšího útočníka, jakého jsme tu za poslední roky viděli. Nebojte se, jsem v pohodě.
Nic si z toho nedělej. To se stává i těm nejlepším. Jo? Drž se. Zkus tuhle. Je dobrá. Nech si ji. Od tebe já nic nepotřebuju. Alexi, tak dost! Nemusíš se s ním kamarádit, ale nenavážej se. Když dokážu zapomenout, co mi udělal, vy byste to měli umět taky. Jsme ve finále. A když nebudeme hrát jako tým, projedem to. Kluci, mám pro vás překvapení. Jsem rád, že jsi přijela. Budeš mít dvojnásobnou radost. Jo. Mrkni se ven. Cože jsi tady? Co jsi to sebou vzal? To? Budu mávat. Žano, chci ti říct jednu věc. Už netvrdí, že na nic nečekáš. Ano? To nejde nic nečekat. Ty musíš snít. Víš, jednou si dole, jindy nahoře. Ale bez snů není nic. Pokud vyhraješ, tak proto, protože máš sny. Když ale nic nečekáš, tak nevyhraješ. Ale když dnes nevyhraješ, vyhraješ jindy. Sny musíš mít. Bez snů to nejde. Chápeš? Erik přivedl kluky až sem, je jasný, že stojí v bráně. Kdybyste chtěl, sem tu jste, pro? Díky, tak jo. Dobře. Na turnaji BV se chováme sportovně. Na turnaji BV prosím nebučíme. Čistě. Žádný fauly, jo? Bule vyhrává v hazování a řídí se do toho. Jo, jo! A je to gól! Kapitán se zachoval velkoryse po jeho přihrávce se. Brankuriku Gentile ve 23. vteřině střelil hráč číslo 45 Alex Poirier. Přihrál hráč číslo 10, Joey Bullet. Kluci, ke mně. Poslouchejte, je to první gól. Zdaleka to není vyhraný, já znám Rusy, jsou zaťatý. Hrajeme dál a soustředíme se. Hrajeme týmovej hokej. Fauly jsou zbytečný.
Disciplína. Jedeme! Erika, prohráváme 10-1. Šikovnej. Jo, snad jo, ale je bez šanc. Jsou neporazitelní. 44 gólů dali, 5 tady na turnaji dostali. No jo, ale teď je to vyrovnaný. Jsou silný, už je to 4-1. Říkám, že se nedají porazit, jedou jako tank. Eriku, zlatíčko, za chvíli ho zabiju. Ale ne, ne, neměj strach, druhá třetina končí, další bude lepší. Snažím se, drž se, zlato moje. Třetině, kdy se rysové Saint-Hilaire rvali, to ve druhé naprosto vzdali. Moskevský tým je mnohonásobně lepší. Po přestávce se těším, na shledanou. Hele, nemůžeš za to. Já se o jeden postaral. 45 střel, je jasný, že museli dát pár gólů. Jo, ale jsme ve finále. A všechno je na draka. To není pravda. Povedlo se ti pár zákroků. A ty jsi v pohodě? Jo. Stejně prohrajem.
Tak jo, kluci. Chci vám říct, že jsem na vás pyšnej. Dělali jste, co se dalo. Pryč jsou letošní neúspěchy. Vyhrnuli jste si rukávy a jste ve finále. Bohužel soupeř je vážně hodně silný. Ale svět se přece nezboří. Chci, abyste věděli, že pro mě jste šampioni vy. Jste ten nejbáječnější tým, jaký jsem zažil. Jste dobrý. Bravo. Gratuluji. Trenére, ale zbývá ještě třetina. Jo, já vím. Vím, to zbývá. A moje rada? Užívejte si, bavte se. Hrajete rádi hokej? No tak, zapomeňte na skóre. Užívejte si. Pro radost. Ještě jsme neskončili. Před náma je poslední třetina. Pokračujeme dál v tomhle duchu. Udržujeme si neustále 3gólový rozdíl. Oni neumí bruslit, tančí jako labutě při klasickým baletu. Tiše! 6-1, to je hodně málo. Musíte je naprosto rozdrtit. Poslouchejte mě. Já myslím, že by bylo nejlepší, kdyby šla do brány Žilí. Žilí, vem to za mě. Eriku, to nejde. Byl to můj sen vyhrát tenhle turnaj. Je pro mě tak důležité, že jsem zalhala, abych mohla za vámi. Doktor nechce, abych hrála. Víte, kluci, jsem tady s vámi. Tohle je váš zápas. Tvůj zápas, Eriku, tvůj turnaj. Ty jsi chytal doteď, chytej až do konce. Tak jo. Kluci, já nechci prohrát. Celá tribuna si přeje, aby jsme dneska vyhráli. 5 gólů za 1/3 se dá vstřelit, vím to. Jo, ale tebe si furt 3 hlídaj. No právě. A o vás se nikdo nestará. Tak hrajte, co máte. Postavte se k bráně. A já vám budu přihrávat. Nesmíme to vzdát. Sny se nesmí vzdát. Teď ne. V pohodě? Jo, jo. Běžte! Rysové! Go! Rysové! Go! Rysové! Go, go, go! Něco zkusíme. Žado, na střed. Joey na levo. A Alex napravo. Dobře? Jo! Do toho, jdem! Snad to vyjde. Už se tě nikdo ani nedotkne, nebo uvidí. Tak hrajem, jak jsme si řekli v šatně, jo? Vyhrajem! Třetí třetina, útočná formace s Tridelem na středu, vole pravé křídlo, Poirier levé. Vyhrává Tridel!
Ženo! Jo! No! Sala! Nádherná tridelová přihrávka. Jo! Jo! Zarysy Saint-Hilaire skóroval hráč číslo 10 Joey Bullen. Za asistence hráče číslo 9 Janova Tridela. Hráč číslo 97, Gonzalo Garcia. Přihrávka od hráče číslo 79. Jste dobrý, kluci, jen tak dál. Hrajte jako tým, je to paráda, je to krása. Na trestnou lavici půjde hráč moskevských medvědů číslo 77 Vladimír Karakon. 2 minuty zabránění ve hře a 2 minuty za hlubo. Tedy rysové Saint-Hilaire. A opět je tady bránění ve hře. Tridelovi přichází na pomoc Bule. O ne, tak to ne. Takže 5-4, máme na ně 2 minuty. Jo. Jo, jsem. Prima, zůstaň na ledě. Sleduju tě. People are backing up. You get used to it. I've got used to quit. Always makes me think. People are backing up. No one's ever it. We all hit on this. You can choose. Mužstva Rysů střílí hráč číslo 20 Justin Leturno. Za asistence hráče číslo 45 Alexe Poiriera. V 10. minutě 30. sekundě. A už žádné kresty. Gonzalo Garcia. Time out! A hráč číslo 2 Jimmy Rua. Ve 14. minutě. Pojďte sem ke mně, kluci! Jděte do ní a tvrdě nedejte jim šanci. Viktor nám už panikaří. Jděte, bojujte, nevzdávejte se. Jsou nervózní. Hrajem dál, žádná změna, to se zmákne. Nemám strach.
Tady se nám rýsuje pěkný útok. Bule přihrává Tridelovi, který přejíždí na... Tridel nahrává Buletovi, perfektní brankářův zákrok. Thank you.
Ça y est, tu pars, t'en pars. Tu t'habitues.